Hohevant je meka vícehelkového lezení kousek pod Vídní. Minicamp pod Skywalkem byl za 15 € za auto, 4,50 za osobu. Parkovací automat bere pouze hotovost, 70 centů za hodinu. Takže Gratem na Hohevandu, pokusíte se ho tady vidět. Celé odpoledne nám strašně foukalo, tak záběru moc nemám. Tady jsme akorát na druhém štábu. Ale mají nutnost někam říct si pošlou občas nějakou náhodou. Cesta Dražgrad má více variant. Začínali první délkou za 4+, druhou za 4, pak 2 lehčí délky a závěr za 4+. S tím, že původně byla cesta psaná na 6 dílek, nám se to povedlo o jednu zkrátit. Cesta je pěkná a velmi dobře odlištěná, stačí tady 10 expreskami. Neděli jsme vyrazili na Klettersteig. Vybrali jsme ETK Klettersteig obtížnosti DE. Nejtěžší místo DE je hned v úvodu a docela vás prověří. Ty jsou tak za náma. Jo? Jako, jestli jsou za náma, to pustíme, ne? Jo. No takhle pár kroků se vykloním. Akorát já jdu, tak nejsem úplně nad tebou. Já jsem na Klettersteig přímo nad parkovištěm. Samotné lezení je asi 220 výškových metrů. Nám to trvalo přibližně 90 minut. Tady dolejzáme na první odpočinkové místo, což je přibližně v polovině stěny. Stojí tě to sílu? Dohnáme nás nějaký lehkušení. Tak je tady máme pustit? Ne, tak tady to končí tamhle u toho a je to zase další přechod. Jo. Přesně. Pod posledním výšvihem je možné odbočit z trasy na variantu o obtížnosti E. Na Ečkové místo se právě díváte. Zadýchaný? No, to je. A nebylo to zase takový drama. Tím, že tam byly ty železní kramle, No. tak Ečko nebylo tak Ečkovitý. Asi by mohlo být. No tam už je to teraz. Ty si tam taky necháš na podkres? To tam. No. Nahoře je čas na svačinu, výhledy a pak je důležité zvolit správnou cestu dolů. Co se nám úplně nepovedlo, ale můžeme říct si, že červená tečkovaná cesta není ta pravá.
ale víkend na Hoherlandu byl parádní.